Takže dáme takhle tričko, do toho dáme samolepky ještě. Čus párci, já vás vítám u nového videa a tohle video už jsem vám sliboval delší dobu. A hlavně teda členům na YouTube a na Hero Hero to hodím s předstihem, protože tam jsem to sliboval o to víc. A konečně vám teďko můžu ukázat jako moji špeluňku, kebabárnu, zašívárnu, šmajchl kabinet a podobně. A vůbec nejdřív ze všeho bych chtěl jako poděkovat rodině a tátovi, že to tady jako se mnou tak nějak jako vymysleli a udělali jsme to tady, protože teďko funguje nějaký 2-3 dny a už teď jako můžu říct, že na té produktivitě toho, jak všechno funguje, i střih videa, i jako e-shop jako takový, tak prostě to jede úplně, ale úplně jinak, než tam, kde jsem byl teď, protože já jsem všechno měl naházený v krabicích, nebyl tam vůbec přehled, nebylo tam místo pořádně na to. Měl jsem to rozházený vlastně doma a ještě jako v práci. Prostě to už jako se nedalo, jo. Už to jako fakt bylo, jako furt jsem to dělal, furt to jako fungovalo, ale na tom komfortu té práce to prostě jako nebylo úplně nejlepší, jo. Takže opravdu velký dík a jsem rád, že jako jsme to takhle vymysleli a je to prostě skvělý. Jako. Hrozně je to fakt na tom znát, jako jak se tady pracuje a je to prostě lepší na to dělání. Jako tady těch věcí, co já dělám tady. Takže to je jen tak na úvod. Ukážu vám teda, je to tady hotový teda z 80%. Jo. Ještě se tady bude jako dodělávat pár věcí, ale už se tady dá fungovat. Já už jsem to tady zabydlel. Ještě tady potřebuji trošku pár věcí udělat, ale už se tady dá teda fungovat. A už to může jet, už to všechno funguje, tiskárny, všechno, jo, už to fakt jede. Takže jsem si říkal, že bych vám to teda natočil, já to hodím s předstihem teda pro členy a potom někdy v budoucnu dál to hodím prostě ven jako pro všechny. Já jsem vám chtěl teda ukázat, jak to celé funguje, jak to tady vypadá. Myslím si, že je to velice dobré a je to zase posun dál, jo, dělání toho, co dělám. Takže já tady stanu z křesla a začnu takhle od dveří. Tohleto všichni znáte, kdo je pozorný, tak bylo to na dílně, teď se to přesunulo sem, má to své místo tady. Šiltovky, jo, tady nějaký trička, takový samply tady, takže tady se to dá ošahat a podobně. To je spíš jako pro známí, pro blízký, jako přátelé, jako moje a tohleto, tak jo, prostě veřejně asi to tady nebude jako nikdy, takhle prostě to tady je vystavený. Pracuju momentálně ještě na ručníkách sušicích, takže to bude do budoucna. To možná tady v tom videu bude, ale nevím, tady to je zatím jako sample, jo. Takže na tom pracuju. Máme tady dvě křesla, jo, který jsem se vměstnal. Což značí i s těma mikrofonama, že bychom se možná mohli navrátit k podcastu u Dušana na koberečku. Jo, já jsem říkal v tom prvním podcastu, že teda bych to chtěl vydávat každý 14 dní, teďka už je to skoro 2 roky, jako co to vzniklo. Takže možná teď už teda, když už je to místo stálý, tak by to šlo obnovit. Takže já jsem sem dal ty mikrofony, které jsem použil jenom jednou, stálo to balík jako kráva a použil jsem jenom jednou i s tou zvukovkou, takže to mám tady, aby mě to nutilo teda o tom přemýšlet a že bychom něco třeba vymysleli. Což je otázka na členy kanálu, koho byste třeba chtěli vidět, jo. Že zase myslím si, že už neznám málo lidí jakoby takhle z toho odvětví jako těch aut, ale nemusí to být jenom o autech, jo. Může to s tím být spojený, ale nemusí to být jenom o autech a myslím si, že pár lidí bych sem dokázal pozvat a třeba by přišli. To třeba mi dejte vědět, koho byste rádi jako viděli, s kterým bychom měli tady pokecat a podobně. Tak bych byl velice rád, abych věděl, jakým směrem to třeba směřovat. Takže to je tadyhle věc. Dohlíží na to Hasbula
A ještě tady tím, že by to tady, buď to bude jako sezení, nebo to bude na ty podcasty, rád bych to využil jako obojí, fakt chci využít každý kus tohohle z toho místa na 100%, na 110%, jo. Chtěl bych sem dát jako nějaký svítící logo a podobně, to ještě musím doladit. Nějaký poličky, možná na to nějaký bordílky, jo, nějaký takový jako tematický a podobně. Tadyhle vlevo, tak tady mám svůj hi-fi koutek, jo, vinylovej koutek, takže tohle, co se ještě taky bude měnit, tohle je jenom takový entry level, jo, ale hraje to velice dobře, ten Panasonic. Ale chtěl bych to upgradeovat, chtěl bych větší, jo, tu hi-fi. A poskládat si to sám z těch komponentů, tomu teď jako věnuju taky hodně času a hrozně mě to baví. Ten zvuk prostě, jo, a to prostě je to skvělý, ty vinily, jo, normálně. Mám tady toho jako dost, tady třeba skútry, jo, takhle, jako to je úplně, jo, Limp Bizkit, jo, a takovýhle věci tady, teďko mi přišli tady Neighborhoody, jo, a tak, prostě si to jedu. Tím, že mám i třeba v Porsche jako rádio na CDčka, jak to chci prostě zachovat a tohle je prostě skvělý. Teď dokonce jsem i sehnal Gorillaz na kazetě, jo, tady zrovna nemám, to mám v tom Jimbovi, tak... Takže to mám prostě takovýhle jako věci, který si jedu. A tady potom teda se přesouváme, kde řežu samolepky. Takže tohle je řezací stůl, jo. A tady máme novou tiskárnu, to jsem konečně včera zprovoznil. A takže to jsem velice rád. Tady mám ocení, který jsem si mohl konečně vystavit. Jo, já jsem to měl doma. Z Baron Meatu, minulej rok jsem dostal prostě ocení, to byl poprvý za život, přijeli jsme tam Porsche, tak jsem dostal takhle jako takovýhle jako ten, že si to tady vystavím, takže to mi udělalo velkou radost, protože jsem nikdy nikde nic jako nedostal takovýhle, takže to mi udělalo velkou radost, tenkrát jsem čuměl jak puk, že velice děkuji Dominikovi Komínkovi, že mi udělal takovouhle radost. No hele, jedem dál. Tady je teda střihárna, jo, střižna, tak nějak bych to nazval, prostě tady, chci tam tady mít čistý. Nechtěl jsem sem dávat ani ty repráky, ale prostě včera jsem říkal, nebudu to stříhat prostě jako se sluchátkama na uších. Když budu chtít, tak se můžu vzít, ale prostě na to pohodlí budou lepší repráky, takže jsem sem dal ještě repráky, ale to bude max, co tady bude, nic víc tady nebude, protože já mám rád docela čisté, jako jo. Potom tady... To je jako sklad e-shopu, jo. Není tady ještě úplně všechno, ono to bude jako přirůstat, já jsem tady jsem udělal nějaký jako místa navíc, ale myslím si, že ani to nebude stačit, takže to jsem zvědavý, jak to tady jako celý poskládám, možná udělám ještě jako řadu tady, potom ve finále ještě regálů, jo, to uvidím ještě, uvidíme, jak to pojede. Ale tady jsou prostě takhle rozstříděné věci, já jsem rád, že už to nemám v těch krabicích, protože já jsem všechno měl takhle v krabicích. To ještě dneska si jdu tadyhle pro ty menší, abych to dal všechno do toho, aby v tom byl jako pořádek, organizace. Ještě to voštítku, potom všechno, co kde je, protože opravdu v těch krabicích, když to bylo, bylo to hrozný. Bylo to hrozný. A nechápu, jak jsem tak mohl fungovat, jo. Potom se tady přesouváme dál a to je celý tadyhle ten zase řezací stůl. A to když vyřežu samolepky, tak je potřebuji někde na to nalepit přenašečku a podobně, nebo to zaříznout, jo, kolikrát i třeba na PPFka a tohle, tak tady je řezací stůl. Tohle co zmizí, to půjde na zeď, tohle co se přesune ještě tamhle. Takže tady mám nějakých 70 čísel, protože beru folie, které jsou 60, tak to tady budu moct v pohodě zaříznout, jo. Tenhle ten stůl jsem si tak nějak jako sestavil celý sám, jo. Koupil jsem komody. Protože já jsem bojoval s tím, že prostě nikde takováhle dlouhá komoda prostě není se šuplíkama a to a potřeboval jsem tady místo na ty folie, které jsou teda ve finále i tady, jo, mám to rozstřízení, tady jsou na žehlovací, tamhle jsou na řezání a vzniklo mi krásně místo tady dlen, tady je prostě veškerý bordel, jaký obaly, jo, a podobně nakonec jsem to vyřešil úplně jednoduše, dřevotříska. Tady jsem koupil lišty ještě, volištoval jsem to, natřel jsem to a vzniknul takovýhle stůl. Tož si myslím, že jako paráda, je to k tomu přivrtaný, aby se to nehlo. A ve finále úplně skvělá věc. Tady dlen to, já nechápu, jak jsem bez tohohle mohl bejt, jako jo, jak jsem bez toho mohl fungovat nad s tím e-shopem. Že z toho vám vyjíždějí takovýhle jako štítky, jo, prostě. To je úplně bomba, protože já jsem to celou dobu, co jedu zásilkovnu a vůbec jako e-shop, tak já jsem to dělal tak, že jsem si to vytiskl normálně na tiskárně
A rozstříhal jsem to, no na A4, tam jsem chtěl, myslím, že 8, nebo kolik jich bylo, těch štítků. Rozstříhal jsem to a nalepoval jsem to izolačkou. Takže spotřeba izolačky, spotřeba papíru, na prd prostě, jo, a čas hlavně. Takže teď, ona mi to už ségra říkala jako třeba rok, dva dozadu, ať si tady to pořídím, jenomže jsem byl škrt, nechtěl jsem, ono to je jako dražší, úplně jsem tolik peněz za to nechtěl dávat, ale nakonec teda teď jsem k tomu dospěl, že to bylo jako skvělý, takže to jsem tady zprovozňoval včera a jsem z toho hrozně nadšenej, fakt nechápu, jak jsem bez toho mohl bejt, jo. Úplně jako super věc. Navíc to je všechno bezdrátově, už to mám udělaný, takže žádný kabel nikde, všechno jede, můžu z telefonu, z počítače. Prostě to, jo, už to funguje všechno tak, jak bych si představoval. A tady je takovej jako koutek, tady se to ještě trošku jako doladí, ale nějaký jako prostě nápoje, tady když přijdou kluci nebo tohle, tak je kafe, to jsem tady investoval do Nespressa. Takže tady nějaký Red Bully a tadyhle ty věci, takže to je tady. A tady, no hele, tady prostě Haribo to dávám ke každý objednávce, nebo snažím se, ono se někdy stane, že dojdou, takže to taky nakoupím větší jako zásoby, abych nemusel furt tam jezdit. A tady mám nějaký teda děkovací karty, který mám takhle vyto a to vždycky tady vemu, takhle si to vysunu ke každý objednávce, to je. Takže tohle je teda nová místnost, kde všechno bude vznikat. Jak videa, tak balení jako věcí, co vy si objednáte a podobně. Asi plno lidí se bude myslet, že na to mám lidi, jenomže já to dělám všechno, nebo snažím se dělat všechno jako sám, abych nad tím měl přehled a prostě mám nad tím rád prostě přehled a rád jako něco pokazím sám, než aby mi to pokazil někdo jiný. Takže se snažím furt ještě, je to v rámci možností jako možný to dělat sám, i když kolikrát už toho je moc, ale dá se to, jo, všechno. Takže tohle je třeba můj jako nejoblíbenější výrobek. Podle toho, co vy objednáváte, tak jsou bezdrámečkový držáky na značky. Já toho beru teda jako už hodně, takže já jsem si mohl naporoučet rozměr tloušku. A oni mi to vyrobí, jo, takhle, takže to je i matroš, jako je trošku jinačí, že není úplně tak ohebný, je takový jako fakt tvrdý, že to tam krásně zacvakne ta značka, protože dřív to bylo na německý značky a ty jsou o pár milimetrů jako větší, takže to nikdy nesedělo, takže teďko už to sedí. Takže to jsem rád, že jsem to vyladil. Já jsem to zkoušel dělat i na 3D tiskárně, ale prostě to bylo zdlouhavý. Další věc je tomu vymyslet obal, takže to mám takovýhle jako archy, to už jsem tady udělal a lepím to vlastně na takovýhle obaly, takže v tomhle tom vám to chodí. Tady potom jsou šrouby a já to teď musím všechno tohle zabalit. Nezabalím teda asi úplně všechno, protože musím nechat dotisknout ty obaly. Respektive ty samolepky tadyhle, ty, co jsou na tom, takže to musím nechat dotisknout a tak, no, takže ukážem si tohle, potom si ukážem další věci. Já fakt teďko ladím ještě ty sušicí ručníky. Si myslím, že bude bomba, protože já jsem s tím byl jako nespokojený, třeba co jsem si kupoval já, tak jsem s tím jako úplně nebyl spokojený, protože na ty větší auta, třeba na T-čko, na diskárnu, tak usušit to auto, úplně ty ručníky kolikrát nestačí, takže chce to samej ručník a tak, takže to teďko ladím. Budou asi i nějaký mikrovlákna, jo, nevím, nechci předbíhat, ale to asi, když půjde ven tohleto video, jako veřejně, prostě, tak už to asi budu mít vyřešený. Teď je třeba udělat tohle, zabalit to, takže další věc, jo, co se týká plotru, takže máme tady objednávku na
Instagramový přelepy, musíme tady ke kompu, uděláme tady na to grafiku, je to tohle z toho, je přesně to, co dělám při každý tý objednávce, protože všechno je to custom, každý má jiný ten Instagram, takže tady máme nějakýho Pepeho, pepe.animal, ten mi ještě dokonce psal do e-mailu, takže musím kontrolovat třeba i e-maily, protože občas se někdo splete, tak abych mu poslal správnej, takže nevím, kolikrát to má, ten to má dokonce dvakrát, takže uděláme mu to dvakrát a nevím, jakou to má barvou, žlutou to má, vemu tady žluťáka, prsknu to tam, musím tady druhou cenu, protože tady to není úplně rovný. Jo, hele, ta věc s tím plotrem, než jsem se s tím naučil, to bylo opravdu šílený, vychytat ten přítlak toho, jo, to řezání a to, chvilku mi to jako trvalo, takže to bylo jako docela hustý, ale dal jsem to nakonec, protože nějaký základ té grafiky jako jsem měl, už to jede. Takže to budeme mít ready pro Pepeho. Pokračujeme v krasojízdě. Já jsem si byl zajezdit v Mostě mezi tímhle tím vším. Měl jsem tam poukaz od kluku ještě z minulého roku, takže jsem jezdil Carrero T. Velice dobrý, velice dobrý. Protože já jsem jaksi trošku na to zapomněl, takže ještě, že Anet jako mi to připomněla, objednala to, protože já jsem na to úplně zapomněl. Já tady jdu dělat trička, tak vám ukážu aspoň, jak dělám trička. Protože taky, to všechno ve většině případech jako dělám sám, jo, tady. Máme tady Fur Service tričko, Femku. Kdo si to objednal, hele? Martin Svoboda. Takže to je pro Martina, nevím, co bude asi další dobu trvat, než to fakt vydám. Takže Martin, aspoň uvidíš, jak se dělá tvoje triko. Vůbec poprvý tady na žehlu, ještě jsem tady nezažehloval, jo, takže premiérka tady na tom místě, tak snad to bude v pohodě. A to je přesně to, proč jsem do toho investoval už i předtím, protože když mi přijde takhle objednávka, jenom musím mít tolik triček skladem, nemusím v tom mít peníze a můžu jet vyloženě jako takhle na objednávku, což jako mi ulehčilo jak právě v tom skladu jako takovým, tak i právě v těch nákladech jako na to, jo. Jau, hodně to pálí. Úplně taky sranda není, protože si musíte vychytat tlak, teplotu toho zažehování, protože každá folie to má trošičku jinak. Takže to byl velký proces pro mě, jako si tady to vyzjistit a vyzkoušet hlavně to, prostě. To je těžký, jo, tohle z toho jako fakt jsem si procházel takovou dlouhou cestou, že jsem tady plno folií jako zkazil, to samý s tím plotrem. Kolik jsem toho prořezal jinak, jo, než mělo být. A opravdu jako to bylo pekelný chvilkama. Tak, krasavec. Tričko máme, teďko to zbývá jenom zabalit a dát tam visačku. Takže to uděláme takhle. Easy peasy, na to už mám taky systém takovej, prostě za ty léta už jsem se ledascos a s čím ledascos jsem se žil, to nevím, co jsem teďko řekl, ale jako určitě mě chápete.
Takže takto, zabalíme to, hele, nevím, jestli to otevřený, je to otevřený. Nejhorší a nejtěžší vůbec jako na tomhle tom všem je složit to triko. Já prostě neumím skládat ty trika, takže pokud vám to občas přijde jako nějaký zmuchlanější a podobně, tak to se omlouvám, prostě budu muset na to koupit ten přípravek, jak se tam hodí to triko a ono vám to ukáže ty liney, jak kde to máte složit, jo. Takže to bych ještě do toho mohl zainvestovat, takže to ještě koupím. Takhle máme tričko, máme tam vysačku, objednávka je ready a rovnou to zabalíme teda, tak počkej. By se nám tam mohlo vejít, takže dáme takhle tričko, do toho dáme samolepky ještě. Děkovací kartu, hele, takhle, bonbony, tak, zajede to tam, fakturu. Tuhle si schovám, to je pro mě, vypneš to tam, hotovo, letí to. Tak, já jsem si říkal, že vám sem jenom hodím rychlý videjko, takhle z telefonu, jak tady fotím etiketu na Porsche, jo. Nikdo jiný mi to nefotí, samozřejmě si to dělám sám celý. Takže takhle jedno světlo, druhý ze spoda. No a foťálka, vznikne z toho tohle na stativu, samospoušť. Myslím, že fajn. Tak uvidíme, jak dopadne výsledek. Teďko jsem se přesunul teda z dílny, kde jsem to vyfotil. Tadyhle ke kompu. A teď klasický postup je ten, vybrat si tady prostě snímky, který jsem fotil, jsem to fotil i u Mercedesa. A myslím si, že udělám tady ty dvě verze, že to by mohlo fungovat, jako vypadá to velice pěkně. No a pak si to zedituju, to tady dám třeba na timelapse tady někde, myslím si, že to takhle bude fajn. No, takže tohle je celý postup, takhle fakt jako snažím si všechno si dělat sám. A mít nad tím trošku kontrolu, jo. Vím, co a jak jako bych chtěl, aby to tak vypadalo, tak se tomu snažím jako jít naproti a dohnat to k tomu výsledku, který chci. Tak to je třeba takovýhle příklad veškerých vlastně těch mých etiket, těch balení a tohodle z toho. Tady jsem vlastně to dělal úplně poprvý u těch záslepek. A vyšlo to takhle, prostě jsem měl tady obalit, ještě mám a uspůsobil jsem to tomu. No a postupně se to snažím zdokonalit. Tohle to bych mohl taky trošku předělat možná už, jako aby se to hodilo jako tady k tomu všemu, co tady mám. Takže tohle je můj postup, no. Takže já si to dám na timelapse, jdu udělat nějaký barvičky, tohle z toho, potom udělám tu etiketu a nějak se s tím pohledám. Tady tak nějak nahrávám na všechny možné kamery, co tady mám, co mi přijde pod ruku. Já jsem rád, že jsem stihl natočit tohle, nebo stíhám dotočit tohle video, kde mi přišly věci, na kterých jsem jako pracoval a dával jsem dohromady jako poslední, jako třeba, já nevím, poslední půl rok, jo. Já už jsem měl v hlavě delší dobu tohle, ale prostě trvalo to teďko ještě než to přišlo, bylo to takový jako horší, ale nafocený de facto etikety a tohle se to i natisklý jsem to měl během asi 3 dnů, to byla úplně rychlovka. Ale připravit všechno, vychytat vlastně obaly, jo, aby to vypadalo takhle, tak to mi zabralo nějaký čas, protože bylo víc verzí, že se mi to nelíbilo, jak to bylo potom tvarově, tak tady to za mě už je jako hezký, takže to jsem tady vymýšlel. A ještě mi přišly konečně takhle nový klíčenky, jo. Protože já jsem předtím měl, já ještě tady někde mám dokonce úplně poslední kousek, jestli tady někde budu mít. Jo.
tohle už jsou takový zbytky, jo, fakt jako do prodej všeho, tadyhle, co tady to je moje normálně na nošení, to ne. Tyjo, tak já už jí tady asi nemám, ne? Já už roky nosím, co mám od XS-a, vlastně s karabinou, takhle, tu klíčenku. Já nevím, třeba taky 2 roky určitě jí nosím. A za mě to je úplně nejlepší jako klíčenka, kterou jsem kdy měl, takže jsem se vydal tou stejnou cestou, která mi vlastně jako vyhovuje. Já jsem tady nechal udělat takhle, že jsem to ještě pojistil tímhle s tím. Jo, takže jsem rád, že jsem to takhle jako dotáhnul. Opravdu jako se mi to velice líbí. Já jsem s tím hodně spokojený. Jak teda s tímhle s tím, s čím dohromady, ten ručník neskutečně saje. A opravdu se s tím dá vysušit téčko, diskárnu jsem s tím vysušil a dá se s tím přetáhnout normálně 2 osobáky, což jako je za mě teda konečně ručník, který funguje. Jsem vybíral a vybral jsem dobře. Takže měl jsem na testovačku jeden a podle toho jsem všechno ladil, zkoušel jsem to. Pral jsem ho dokonce i jestli to vydrží. Chce s tím být teda opatrný, jako s všelijakýma mikrovláknama. Nicméně tady ten, naporučil jsem si takovouhle barvu. Chtěl jsem, aby to nemělo ten okraj, jo, aby vám to nedřelo to auto, takže to je tohle z toho a je fakt jako dostatečně velký, že s tím usušíte prostě auto. Je to 90 na 60 to je. Takže takhle hezky. Prostě pěkný ručníček. Proč jsem volil tady tu barvu? Já jsem chtěl úplně žlutou, ale to jsem si říkal, že to by nebylo úplně dobrý. Že by na tom šlo všechno vidět, takže nakonec jsem vzal takovouhle, aby mi to ladilo tak nějak k tomu všemu, jako tím, že to, takže jsem vzal oranžovou. Taky, když to bude špinavý, půjde na tom něco vidět, ale tím zase jsem si říkal, že kdyby to bylo třeba černý, což bych měl úplně nejradši, tak na tom nepůjde vidět vůbec nic. A vy nebudete vidět vlastně tu špínu na tom, takže myslím si, že je lepší mít trošku světlejší barvu. Prostě mě to vyhovuje víc, že ho pak třeba jako vyperu. Takže já jsem jako fakt spokojený, teďko to tady jdu dobalit a bude to takovýhle finální produkt, hele. Takhle vám to přijde, kdo si to objedná, kdo mě bude chtít podpořit, tak takhle vám to přijde a já jsem teda neskutečně rád. No a tohle teda byl takovej pohled do zákulisí toho, co já tady dělám, no, co já tady vytvářím, toho e-shopu. Plus ještě teďko ještě ladím, to nevím, jestli jsem říkal, prostě ty PPFka tady, jo. Mám ještě jedno světlý, to nemám vybalený, takže mám PPFka normálně svoje a jedu tohle z toho, jo. Takže od stíny normálně hraju si s tím, teď jsem tomu fakt investoval hodně času a docela dost úsilí, abych tady ty věci měl a já doufám, že se vám to bude líbit, no, jako, že prostě to má nějaký smysl, protože já mám rád věci svoje, to víte moc dobře, kdo mě už sleduje delší dobu, takže fakt jako si chci zakládat na tom, abych tam měl jako dobrý věci, co sám používám, který mi vyhovujou. To je moje filozofie toho mojeho e-shopu, to, co mám sám na autech, to, co vozím, tak to tam chci mít. To by bylo asi všechno pro tohle video, já doufám, teda fakt, že to nebylo nějaký nudný nebo něco, ale že jste nahlídli pod mojí takovou pokličku tady do kebabárny, jak to jako celý vlastně jako vzniká, jo, ty věci, jako který vlastně na tom e-shopu mám, takže do budoucna určitě toho bude přibývat víc, chci do toho jako víc šlapat, ale je to časově hrozně jako náročný, a vymýšlet prostě to, zkoušet ty věci, protože tohle to není první jako verze, jo, všechno. Tohle je několikátá verze, co si tím musíte projít a zkoušet jiný dodavatele a podobně, jo. Takže ono opravdu to není jenom tak o tom, že si sednete ke kompu, objednáte to a tím to končí. To tak vůbec není, jo. Takže no, to je fakt na delší lokte tohle to, ale zase o to větší radost, když se to takhle povedlo, já jsem s tím fakt spokojený. A myslím si, že tam jde vidět nějaký můj podpis na tom, že jsem si s tím dal fakt jako záležet, takže no hele, nebudu to okecávat, nebudu vás už nudit a tímhle s tím dobrým bychom se asi rozloučili, takže takže tak, samozřejmě členové tohleto video mají o dost dřív na členských sekcích YouTube a Hero Hero.
Moc krát si toho vážím, že mě podporujete a že tam stále jste. No a to bylo všechno. Takže mějte se hezky, já jdu makat, jdu to tady balit. Zase mě někdo otravuje a... No hele, mějte se hezky, čus.